Ahoj, tady Šelvík a zdravím vás do dalšího tutoria z hry Keeplelky and Nobody Explodes. Dneska se podíváme na modul jménem Tapcode. Ťukací kód, pokud to chcete překládat. Modul vypadá velice nezajímavě na první pohled. Prakticky je plně blank. Podobně jako Blind Alley. A musíme tím pádem nějak rozlišit. Tady vidíte v appendixu, nebo že tady je jako napsané pozor na Blind Alley a máme appendix Blind Alley, když se ho rozklikneme, tak tady je jak rozeznat jednotlivé blank moduly. Že můžeme první vybrat, ale neťapat na něho, to znamená označím si ho. A teď pokud se změnil, tak samozřejmě je to něco. Pokud má nějaký red highlight, tak je to něco. A teď, když budeme přes něho takto jezdit. No tak teď neslyším vůbec nic, ale... Možná slyšíte? Dobře, tady to nejde slyšet, to správně. A tohle, co hledám, tak je tento zvuk. A ten uslyšíte u Blind Alley hrozně moc. Potom se ještě může stát, že jako to teda není Blind Alley, ale je to zase něco, co tam jezdí, konkrétně 42, neboli 42, a 501, 501. A přes něho, když budete jezdit, tak bude dělat podobné zvuky jak Blind Alley, ale ne tak moc. Tenhle taky jsem tam jako nějaký udělá. Slyšíte, že jsem tam něco dělá, takže podle toho to úplně nepoznám. A tady je pak napsané, jak se to jako dělá dál, já to asi nemusím úplně přijíždět dál. Naším úkolem je prakticky jako, nebo Tapcode se klasicky poznává tak, že klepnete na status light. Tak. Klepnout musíte totiž tady do toho obdélníku, takže tady jako do té levé půlky toho status lightu. Nebo kvadrantu asi bych měl říct. A slyšíte, že ten modul se nám jako opětuje s ťuknutím. To znamená, že přijal náš vstup, nebo to, co jsme tam dali. Konkrétně to byl jeden tik. A teď teda, o co tady v tomto modulu jde? Aby jsme si mohli říct vůbec, jako, teď když už víme, jak ho poznat, tak o co tady půjde? No prakticky v Tapcode, což je taková vlastně jakoby šifra, budeme no vlastně je to šifra, budeme vyťukávat slova. Každé písmenko bude vždycky mít dvě série ťukání, kde těch ťuků bude vždycky od jedné do pětky. První série ťukání nám vybere řadu, takže to bude jedna z těchto řad, takže dejme tomu, pokud klepnu na začátku dvakrát, tak je to tahle řada. A potom další série ťukání, například čtyřikrát, tak to nám vybere sloupec. Takže kdybych klikl dvakrát, počkal na odpověď a pak čtyřikrát, například takhle, raz, dva, tři, čtyři, tak teď jsem tam zadal i. A tímto způsobem máme zadat nějaké slovo. Jaké? No, je to velice jednoduché. My totiž, ten modul nám vyťuká jedno slovo, takže my první vlastně dostaneme to, co my tam dáváme, tak dostaneme tu šifru, jako dostaneme to slovo zašifrované. My ho dešifrujeme pomocí té tabulky, což je velmi jednoduché. A potom, že jo, musíme něco udělat s tím slovem, získáme nové slovo a potom to nové slovo tam zadáme. Je tady jedna malá poznámka a to, že písmeno K a C jsou stejné v tom Tapcode. To znamená, kdybych chtěl napsat slovo quick, tak já musím napsat slovo quits. Kdybych chtěl napsat slovo cycle, tak napíšu cycle. Ale kdybych chtěl napsat slovo shake, tak napíšu shades. A pak tady bylo jedno slovo, které má hodně C a K, které jsem vždycky viděl a teď ho nevidím. Knock. Když chcete napsat knock, jako ťukat, tak musíte napsat c-n-o-c-c. Jo, takže to potom, to slovo může vypadat velice divně, že jako neexistuje, nebo clock, že jo, taky. To stejné, akorát místo n je c, místo n je l. Takže bude vypadat divně, ale k tady prostě není. Je to z toho důvodu, že tohle je tabulka 5x5 a písmeno anglické abecedě 26, takže potřebujeme jedno vynechat. Takže k se zadává jako 1-3, kdybych ho potřeboval. To je myšleno tady tímhle. K je 1-3. Tak jo, jak teda udělám, aby nám modul dal to slovo? No musíme ten modul podržet, prostě ho budeme chvilku držet. A to nám vyresetuje veškerý input, co my jsme tam dali, takže cokoliv jsem tam dal, tak vlastně všechno nám to vyresetuje. Takže jsme se vůbec nemusíme bát, že jsem tam udělal něco špatně. A zároveň nám to řekne celé to slovo. Takže já si budu psát počty tíků, které slyším a vždycky po dvojíčkách. Držím.
Tak, vždycky máme pět písmen, takže vidíte, že mám pět dvojic. Slyšeli jste, že ty rozdíly byly vždycky jako, když to ťukal třeba čtyřikrát, tak to bylo ťuk, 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 a pak je pauza, a pak je teprve ťuk, ťuk, pauza, ťuk, pauza a tak dál. Jo, takže měli byste být schopni rozeznat jednotlivé jako mezery mezi těmi čísly a zároveň i samozřejmě jenom spočítat, kolik těch ťuků bylo 1 až 5 a tím si vypsat těch 10 číslic, nebo číslic tady v tomto případě vlastně čísel a případně to nadiktovat vašemu expertovi. Takže klasicky se to diktuje tak, že abych to zmačkl a říkal bych 1, 1, 4, 2, 1, 5, 3, 3, 1, 1. Jo, nějak tak, to bych nadiktoval expertovi, expert by si to takhle napsal a potom by to všechno přetransformoval. Modul má suvenýr, ptá se na to, které slovo jsme dostali. Saved, received word. Takže to slovo, které jsme dostali. A to je právě tady tohle zašifrované. Takže pojďme ho dešifrovat. První řádek a první sloupec, to je A. Čtvrtý řádek a druhý sloupec, to je R. První řádek a pátý sloupec, to je E. Třetí řádek a třetí sloupec, to je N. A první a první, to je A. Takže máme slovo arena. Takže received word arena. Hotovo. A teď, co musí expert udělat? Tak zaprvé najdu ho tady, takže použiju Ctrl F a napíšu Arena. Samozřejmě to jsem mohl dělat už předtím, že kdybych napsal AR, tak vidím, že už tohle je jediná možnost, co to může být, co začíná na AR. Jo, takže vlastně poznám to docela rychle, nemusím to transformovat všechno, to je jenom potom jako jistota, že jsem to fakt udělal dobře. A mám tady to slovo. Teď, jakmile máte slovo, tak musíme udělat tady tyhle instrukce. Máme vzít poslední číslici sériové čísla a posunout se v jistém směru podle prvních dvou znaků sériového čísla o ten počet. S tím, že pokud je to nula, tak máme udělat něco jiného. Takže potřebujeme sériové číslo. Sériové číslo natepkou, to je jediná edgeword, kterou potřebujeme, a je to Tango Echo 6, Echo Alpha 4. Tango Echo 6, Echo Alpha 4. Tak, takže vidíme, že teda, dobře, máme arenu. Pokud máme nulu v sérovém čísle, nejenom na konci, ale kdekoliv, tak v takovém případě se budeme hýbat ne o poslední číslici, ale o součet číslic v sérovém čísle. Myslím, že kdyby náhodou jsme tam měli samé nuly, no tak se pohneme o nulu, že to je ten součet, a tím pádem zůstaneme tam, kde jsme byli. Jo, ale to se mi ještě nikdy nestalo, i když může se to stát. A na základě prvních dvou číslic, nebo pardon, prvních dvou znaků, pokud jsou to písmena, číslice, anebo jedno písmeno a jedno číslice, a to ještě záleží, v jakém pořadí, tak se pohneme buď dolů, nahoru, doleva, pardon, nahoru, dolů, doleva nebo doprava. Myslím, že tady to x znamená vždycky, že máme písmeno, takže xx znamená, že máme první dva znaky v sérovém čísle písmena. X hash znamená, že je to písmeno číslice, číslice písmeno je pro right a dvě číslice jsou pro down. Jo, takže up, my máme dvě písmena jako první, takže půjdeme up a nemáme nulu, takže se budeme pohybovat o last digit, to znamená o čtverku. Takže jdeme o čtverku nahoru. Jo, vidíte, xx je dvojtečka up. Takže jdeme 1, 2. A tady je konec tabulky, v takovém případě máme normálně loop back. To tady taky někde bylo napsané. Asi někde tady, nevím. Jo, wraparound tady bylo někde napsané. No, tak něco takového, určitě to tam někde vidíte. Já to teď akorát nevidím, tady. Takže máme draz 2, 3, 4. Stain je to slovo, které máme zadat. Takže expert si napíše stain. A teď buď diffuserovi, který si pamatuje tapcode, tak že jo, řekne napiš stain v tapcodeu, anebo si ten tap, nebo si to normálně vypíšeme jako sami, takže musíme to teď mi přešifrovat, s najdeme a zadáme první řadu a pak sloupec, takže to je 4, 3, t, 4, 4, a pardon, jsem se kýchnul, a je 1, 1, i vidíme, že je 2, 4, a n vidíme, že je 3, 3. Takže to je stain. A to řekneme diffuserovi, ať zadá. Protože jsme to naposledy drželi, ten modul, tak ho nemusíme resetovat. Takže klikám 1, 2, 3, 4. Ťuk, znamená, že přijali. Můžu dál. Raz, dva, tři. Ťuk. Raz, dva, tři, čtyři. Raz, dva, tři, čtyři. Raz. Raz. Raz, dva.
Raz, dva, tři, čtyři. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. Teď jsme zadali celé slovo, vidíte, že ještě modul není solvnutý. To protože on se solvne až tím, že já na něho znovu ťuknu. A když na něho ťuknu, tak je solvnutý. Takže poté, co my zadáme vlastně všech tady těch 10 jako číslic od 1 do 5, to znamená vlastně dostaneme 10krát ten zpáteční zvuk, jako jo, už jsem obdržel to, co tam bylo, tak další ťuknutí nám submitne ten modul. Pak už vidíte, já jsem teď ťuknul a nic to nedělá, když budu držet, tak to taky nic nedělá. Takhle pak vypadá ta otázka, modus received word, byla arena, modul solvnutý a tady arena a byl to tap code. Tak jo, ukážem si jenom pár věcí, protože myslím, že ten princip hlavně už je jasný, takže budeme potřebovat nové sérové číslo, to máme tentokrát IV. India Whisky 8, Echo Echo 2, India Whisky 8, Echo Echo 2, takže máme znovu půjdeme up, nemáme znovu nulu, takže znovu půjdeme jenom o dvě, takže nemáme a půjdeme o dvě up, to už teď vím, jo, já si to klidně tady napíšu, up 2, a teď tady potřebujeme to slovo, no, prakticky, to, jakým způsobem ho získat, to už jsem ukazoval, takže já vám samozřejmě dám příležitost si to sami napsat, ale chtěl jsem říct něco o strajcích, takže potom si jak ukážeme, co se stane, když strajkneme a tak dál. Vlastně se jo, nic neresetne, jenom, se, jenom ten input se vymaže a to slovo zůstává pořád stejné a tak dál, takže vlastně všechno je takové hezké a super. A pak dám pomůcku, jak si zapamatovat tapcode, ale to až teda po modlu. Takže první tapcode ze dvou. Takže můžete si psát sami. Já budu taky psát, takže se asi na ní mě nedívejte, pokud nechcete. Tak, takže pokud už jste to napsali, tak mělo vám být 1, 3, 2, 3, 3, 4, 4, 2, 1, 4. To můžete přetransformovat do toho slova, nebo spíš dešifrovat. Pokud to chcete udělat sami, tak to udělejte. Jinak, a pauzněte si mě, jinak to budeme dělat spolu. Takže já jdu na to, já tady tu tabulku možná nejde vidět, tak já se tady toho zbavím. Takže 1, 3 je buď C nebo K, tak já tam napíšu na, zatím C a budu myslet na to, že to může být K. 2, 3 je druhý řádek, třetí sloupec je H. 3, 4 to je O. 4, 2 je R a 1, 4 je D. Vidíme, že tady mám chord. Chord je slovo, takže není. Kdyby mě to teď nenašlo, tak napíšu chord s K místo C, že jo? Ale je to takhle. Takže to slovo je chord. No a teď máme jít o dvě nahoru. To je jacht. Protože máme sérové číslo tohle, tak jdeme o dvě nahoru. První dvě jsou písmena a poslední číslice je 2, žádnou nulu nemáme, takže jdeme o 2. Kdybychom někde nulu měli, tak jdeme o 2 plus 8, to je 10, já jsem řekl ještě plus ta nula, takže 10. Kdyby, já nevím, ta dvojka byla nula, tak jdeme o 8, protože 8 plus 2 je 0, 8 plus 2 je, 8 plus 0 je 8, tak, konečně jsem to řekl, a tak dál, a tak dál. Jo, kdyby ta nula nebyla poslední číslice, tak pořád platí tohle pravidlo. Tak super, a teď máme zadat jacht, takže jacht by byla 5, 4, 1, 1, 1, 3, 2, 3 a 4, 4. Základní pravidlo, prostě kdybych měl zadat K, tak místo něho zadám C, takže to bude 1, 3. A to je všechno, vlastně nic víc tady pořádně není, takže pojďme to zadat. Raz, 2, 3, 4, 5. A všimněte si, já jsem teď klikl víckrát. Za A všimněte, teď klikám pořád ještě, klikl jsem asi 17krát. A teď až to ťuklo. Já všimněte si, jako, že když tohle se stane, tak samozřejmě, kdyby se stalo, já to vždycky můžu resetnout tím, že to podržím ten tapcode, musím být dostatečně trpělivý. Zároveň si všimněte, že mi to nedá strach, když tam zadám špatný jako z těchto, musím bych zadat všech, aspoň jedno z těchto 10 špatně, ale zadat je všechny a potom to submitnout tím jedním tapem. Jo, takže tady vlastně je, nemusím se ničeho bát. A zároveň, jak když to teď budu chtít resetnout, tak to začne ťukat, jo. A když já začnu ťukat taky, takže podržím to. A teď já začnu tikat. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Aha, tak to funguje jinak než 3D tapcode. Hlavně, že... Tak já ťukám a nic to nedělá.
Aha, tak bohužel. A on vyšel totiž v modulu 3D tepkou, který funguje údajně stejně, ale zjistil jsem, že nefunguje stejně. Pokud modul vám dává to slovo, tak bohužel nemůžete jako ho přerušit nějak tím, že byste začali ťukat. Jedině tím, že byste možná ho podrželi, ale to vyzkouším až u toho dalšího. Takže teď to pojďme inputovat. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Raz, dva, tři, čtyři. Raz. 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 Raz, dva, tři. Raz, dva. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři, čtyři. Raz, dva, tři, čtyři. Hotovo, submit, solve. Takže to byl tap code. A teď tady máme ještě jeden tap code, takže pojďme si tohle skopírovat, akorát tady teď nebude tohle. Up 2 pořád platí, protože stejné sériové číslo. A teď musíme ale najít teda tento. Takže já to udělám dvakrát. Poprvé vás to nechám, jako ať si to poslechnete, a podruhé budu říkat ty číslice sám. Tak, nevím, jestli jste to slyšeli, protože přece jenom budík do toho zautočil. Takže ještě jednou a tentokrát budu říkat, co to bylo. Pokud samozřejmě to máte, tak mě můžete přeskočit. Pět. Dva. Čtyři. Dva. Jedna. Pět. Jedna. Tři. Jedna. Tři. Tak, takže to byl tapcode, zkoušel jsem to držet a nejde to přerušit, takže prostě pokud ťuká, tak už to nepřerušíte, na rozdíl od 3D tapcode, kde stačí prostě začít zadávat input. Tak jo, teď potřebujeme zjistit, co to je za slovo, takže 5-2, vidím, že to je whisky, 4-2, to vypadá jako Romeo, když si dám vr, tak vidím, že to musí být rec, vidím, že 1-3, 1-3, to opravdu končí, tohle e, takže máme slovo rec. ECK. O dvě nahoru, loopujeme back, takže jdeme title a noise. Noise je teda to, co máme zadat. No a teď zadáme noise, takže to bude 3-3, 3-4, 2-4, 4-3, 1-5. Je vždycky první řádek, pak sloupec, jinak je to tahle tabulka a K je C. Takže K je 1-3. Takže teď už můžeme našemu diffuserovi. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři, čtyři. Raz, dva. Raz, dva, tři, čtyři. Raz, dva, tři, čtyři. Raz, dva, tři. Raz. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Schválně jsem teď ukázal 10. Teď když ťuknu, tak mě to dá strike. Slovo se neresetne, ale input se restartne, takže teď já už když začnu zadávat, tak nemusím to držet, aby mě to znovu vytěklo to celé to slovo. Každopádně, když bych to udělal, tak to samozřejmě bude rec. Takže vidím, že teď to je 5, raz, 2, 4, raz, 2, 5, raz, 2, 3, už teď mám rec, že jo, a tohle zase 3, takže recc, takže rec. Vidíte, že se tady nic nezměnilo. Input to restartuje. Viděli jste, že strike jsem dostal, jakmile jsem ťuknul na tom konci. A vidíte, že jako nějak se to nemodulí. Můžete zadat i přímo slovo, můžete se pak schválně podívat do logu, jak to vypadá. Nebo slovo. Můžete zadat i tepu víc jak 5, například jsem zadal 10. Nějak se to nemodulí, prostě se zadá 10 a vezme se jako, že je to invalid písmeno. A to je všechno. Jo, takže jakmile zadáte kdykoliv tepů 6 a víc, tak je to chyba. Existuje rozšířený tapcode, který se používá v Uber modulu, kde je teda tabulka 6x6 a jsou tam teda i číslice navíc, takže jich nemáme 25, ale 36, že jo? Protože máme K přidané, které je 6x6, takže tam už není toto stejné, a pak máme číslice ještě přidané v 6. řádku a 6. sloupci. Ale to je jenom taková zajímavost, takže pojďme ještě zadat jednu věc, a teď když já budu ťukat jenom 1-1 pořád, vždycky ťukám jenom 1-1, takže teď už mám 4 jedničky, tohle je 5, 6, 7, 8, 9, a teď řekněme si, že expert řekne, ajej, počkej, tam je něco špatně, a počkej, já už jsem tam všechno dal, ale ještě to není solvnuté, že ne? Tak co se stane, když to teď podržím?
Takže vidíte, že já to můžu restartovat i poté, co už jakože jsem v úzovkách, no vlastně jsem zadal celé to slovo, ale ještě jsem to nesubmitnul tím posledním ťuknutím. Takže submit, nemusíte to sub, to je tam k tomu, abyste si mohli ještě poté, co tam tohle už zadáte, rozmyslet, jestli to opravdu chcete zadat. Jo, a může to tím pádem restartovat. A teď to tady pojďme zadat, takže poslední zadání. Říká se většinou tak, že prostě se říkají čísla, takže pojďme 3, 3, dál 3, 4, 2, 4, 4, 3, 1 a 5. Submit. To je solve. A souvenir se nás zeptá. Tepkou, co jsme solvili první, to byl chord. Tepkou, co byl druhý, byl rec. Když dáme špatně, tak nám samozřejmě ukáže, co mělo být správně a pak se solvne. Tak já myslím, že tohle bohatě stačilo. Kdyby byly jakékoliv otázky tady k tomu, tak určitě ji nechte v komentářích. Jinak se mějte moc hezky. Tohle byl Želvík a uvidíme se jindy. Ahoj!